Když výlet, tak svačina, pití a občanka. To je všechno. Pamatujete takovýhle cesty? Polničky na kole. Nádhera. Jedeme. Velké, širé, rodné Lány. Jsme v kukuřičné džungli. Zabloudila jsem, prosím, pomoc. Zabloudila jsem. Oh, a tady je cesta, ale kam? Oh, pane. Svítá. Jo, jsem zachráněna. Civilizace. Jo. Kterou cestou? Ke kostelu? Nebo zpátky? Možná do vesnice. Nebo domů. Ale kde je doma? Když ne tady.